Hráčům jsem poděkoval, že makali a jenom jsem jim řekl, že ta série pokračuje u nás ve čtvrtek v 6 hodin. My jsme vstoupili do zápasu trošku možná přemotivovaný, trošku možná ustrašený, nevím jak to nazvat. Tam prostě zaslouženě ved 2-0, mohlo to být i víc. Samozřejmě strašně důležitý kontaktní gól na 1-2 na konci první třetiny. A od druhé třetiny to byl tým asi, který chtějí vidět, i fanouškové, který chceme vidět my. Bylo krásný se na to koukat a tam prostě kluci padali po hubách jeden za druhýho a otočili to a taky jsme akorát hráči pochválili a nádherný zápas. No, Jarda za náma ráno přišel, že je hodně důležitý zápas dneska a my jsme si rozmysleli, jestli tam má být nebo ne, protože samozřejmě se mohlo stát cokoliv v tom zápase a aby jsme využili těch 19 hráčů, který můžeme využít. A to je jako klobouk dolů před Jardou, že s tímhle přišel a my jsme toho teda využili. A to je vlastně všechno. No. Takže vlastně aby jsme mohli hrát dneska na plný počet, tak Jarda tam přenechal místo někomu jinému.